Takže všem čau lidi, vítám se dnešního videa a dneska pojedeme vánoční tramvají. Tak jo, tamhle už je vidět, jo? A už přijíždí. Yes, konečně je to tady. Tak jo. Yes. Takováhle česká, takováhle hezká červená. Yes. Tak jo, tak jdeme na to. Tak jo. Yes. Tak jo. Musíte, tak jo lidi, poznejte, že nevypadá. Tak jo lidi, neříkejte, že to vypadá cool. Hezká vánoční tramvaj, ne? Tak jo. Ty jo, ta je super. Ty jo, ta je hezká, ale je to na tu grafiku těch oken. Ta je pahara, ta je hezká. Tak jo, jak se dneska máte? A to je dobře, jo? A jinak všiml jste si, že jdeme vánoční tramvají, tak chápete, to je moje nadšení. A jinak toto video, jinak den natáčení je hned den po představení, 3.12.2023, v 16.14, jo? Až hezky jedeme. Jo. Tak jo, jak se dneska máte? A to je dobře, jo? A hezky jedeme. Jo lidi, napište do komentářů, jak se vám líbí tato tramvaj, protože mě se moc líbí a je moc hezká lidi. Tak lidi, jak vidíte, je sníž, jo? Tak jo, a můžeme jet. Abyste je mohl točit dál, tak jsem se přesedl, jo, tak. Takovouhle vzal až střechu, nice, jo. Takhle jsem se zapadil do městku. Máme dneska LED hvězdička, jo, tak. Podívejte se, ti je zasněžený prostředí. To se nadherně hodí k Vánocům, že? A jinak pravděpodobně toto video i dneska vyjde, jo? Hnedka v 5 hodin, jo? Co znamená v 17.00 toto video hnedka vyjde, jo? Takže to znamená lidi, že hned po dotočení toto video vydávám, jo? A je počítejte s tím, že okolo 17.00 by mohlo být online, jo? Takže se podíváme do vnitřka, jo, tak jo, já nechci mít celou videu moc osob, jo, tak.
lidi, já vystupuju na Andělu, jo. Takže natočím tuhletu cestu, jo, a pak natočíme lidi, jako rýždí hezky tady. Teď je 16, jo, a asi kamera, jo. Jinak lidi jedu. Jinak lidi, já zase na Andělu vystupuju, jo. Takže si lidi hezky natočíme tady hlenc odjezd. Takže si tady hezky ještě natočíme odjezd za tmy. Že vidíte, už se nám trošku smívá. Jo? Takže si myslím, že ideální doba na to si natočit tuhle tramvaj, jak odjíždí. Jo? Já už odjíždíme. A jdem. No tak nejedeme. Tak lidi, pro vás to bude ta vteřinka. Takže za chvíličku vyjíždíme. A už jedem. Výborně. Tak jo, pro mě to byla asi minuta dvě čekání. Jo? A pro vás to byla vteřinka. No nicméně, já můžeme pokračovat dále v jízdě na Anděla, kde já vystupuji. Ještě si to můžeme ukázat nějak detailně, na tramvaj, jo, takhle zevnitř. Tak je, vidíte, tak lidi vidíte, že je tramvajka se nám, je, tak lidi vidíte, že se nám během jízdy hezky setmělo, jo, tak jo. Odfotím, jo? Jinak lidi, ještě koukejte na tu grafiku tady, to je superová. Takže zase bude pár vteřin, pro mě asi tak minuty a čeká. Ne, tak to zase odjíždíme. Je to ty hvězdičky. Jinak lidi, na Andělu ukončíme video. Že já tady točím na Anděli vystoupím. Jo, zase není v křižovatce. Vynikající. Asi kvůli kačence. Jo, zde vy vidíte. Omlouvám se. Čeká se na tohle. Omlouvám se za kýchnutí. Já se na tohle tramvaj čeká totiž zimně. A v minusových teplotách. Asi 30 minut, jo? Takže lidi, však když budu teď kašlat, tak se omlouvám. Ale to nevadí. Že už jsme si jeli na stavku. Tak jo, lidi. Rozlučte se v komentáři s tramvají. Takže čau, vánoční tramvaj. Jo? A já teda? Tak jo. Já teda vystupuji. Zatím si tady můžete prohlídnout to tramvaj. To telefon neumí asi. A zatím si tady můžete prohlídnout to tramvaj. Jo? Tak. Hezky se to tady aspoň můžete zatím prohlídnout, jo? Jo? Zatím si teda můžeme ještě prohlídnout ze zadu, jo? Tak jo, lidi. Jo? Jo, já to nemůžu ani vyfotit. Tak jo, lidi. Jo, lidi, veselé Vánoce, děkuji vám za zhlédnutí videa, nezapomeňte dát like, odběr, vláček a u dalšího videa, čus. Jako nemohla.